Sudoku? Tak to teda sudoku jako je opravdu něco, co opravdu nepotřebuju k životu. Hele, zvedne ruku ten, kdo potřebuje k životu sudoku. Ne, byla to holka. No, chudáci, viď. Zujou se už na chodníku, na nosech, na poduškách. Já nevím, kdo mi nadává, ten kretén tady, ten imbecil. Nevím. Takže. Šachy, heleď. Šachy. Že jo, sudoku je sračka, Carlos, bodej by ne. No, mi nejde, hele, mně to nejde, matematika mi nejde, já jsem spíš na umění. Někdo je na matematiku, fyziku, chemii a někdo zase na umění. Já taky děkuju, koťátko, díky, to byla sranda. Už tady dostávám kapky kvůli vám, ale to nevadí, mě to nevadí. Takže umění, čili... Končíš, ahoj, musíš se psem, no, jo, Nguyen, Vašulín. Takže já jsem spíš jako na umění, na zpěv, hudbu, divadlo, komedii a tak. A co máš proti ním, jako jaký méně inteligentní? Co, jaký byli méně inteligentní? Ty jsou inteligentní ještě to? Víc než vy všichni dohromady tyhle ty. Samozřejmě, že povídám. On se tady rozjel teďka, ten šestka. Ach, bože. No, hele Milošku, tak povídej, co je u tebe novýho? Čau, lásko, myšáku. Já potřebuji si chránit tady krk. Že pořád ještě mám ten kašlíček. To jako o to ještě furt o tom žádná. Tak oni bydlej tady za rohem a těch 5 metrů dojedou autem. To jsou teda borci. To jsou borci. Já vás taky miluju všechny. Hele, hlavně prosím vás, víte co? Dávejte lajky, ať se tady dobobráme. Ten je vtipnej. On je vtipnej. No, To je takový gentlas, Ježíši Maria. Možná, když byl mladý, tak si myslel, že to... Že když ti každá podržela tenkrát, že to bude trvat navždycky. Je to úchyl, no, přesně. Ty děláš sudoku. Vidíš to, Martita zase dělá sudoku. A nejde jí umění. Takže no stress, přesně. Missy is nobody. Heleď, víte co? Když se zeptáte Messi nebo Ronaldo, tak já každopádně vždycky toho Ronaldo. Ten Messi mi přijde takový jako nesympatický. Že jsem nejlepší. Jsem nejlepší. Přesně tak jsem. Čau Lukáši Soukupe. Zdravíme Elišku. Že jo, Ronaldo je takový fajn. Jo. Ich liebe auch Ronaldo. Jsem, díky, ano, Teroušku, jsem nejlepší, ano, taky uznává Teroušek, že jsem nejlepší. Dobrý večer, soudružko. Podívej se, Káťo, co s tebou bylo novýho dneska? Slyšela jsem, že tě boleli záda, hala. Marta, Messi. Tobíáš Meduna, hele, já nikoho neberu. Počítače nemám, ale my máme 1, 2, 3, 4, 5, asi 6 notebooků.
6 notebooků, počítač má syn, syn má starý počítač, má takovýhle velký, asi takhle odsaď strašně velký, se to sem ani nevejde, ten, víte co, ten screen, whatever. Hele, já nepotřebuji počítač, já mám mobil, mám dva tamhle, chcete je vidět? Jeden Sony Vaio a druhý Apple, já vám to ukážu, abyste věřili, že teda mám, tady mám jeden, a to je, ani nevím, co to je, no to je jedno, já to moc nepoužívám, ale pak tady mám, pak tady mám 2000, podívejte se, mám tady 2000, no a pak tady mám ten, jak se to jmenuje, no to je jedno, Apple, ten, no to je jedno. Takže tak, 30 korun, vidíš to? No, hezký, bez jména chce, vrací, má 914, potřebuje jenom asi ještě 90, nebo to, jak se to jmenuje? A já neflexím, já tady jenom odpovídám na otázky. Oni si myslí, že flexím, tak to jste mě ještě neviděli flexit. Takže, teda já vám. Ne, ještě dneska nebyl, salám. Flexit, jo, mám čím, jen ty se neboj, mám čím flexit, mám. Mám, jo. Ano, jmenuje se Evžen. A opravdu nevíme, s kým mluvíme. Ale umíme si to představit, 666. Umíme si to představit. Má tetování, tady si nechal vytetovat, viď? 666. X, dub, má to tady takhle vytetovaný, tady má vytetovaný, smrt je moje hobby, viď, šestko, jinak nevíme, opravdu nevíme, s kým mluvíme. Ne, já nehraju. No, on je takovej, heleď, tady s ním je sranda, ale víš co, já tě mám stejně v rukách, ty, jak se jmenuje, šestko, mám tě v rukách, teďka seš jenom na pět minut, budeš se muset zamykat, to teda jo, je to debil, radíme, je to kretén, je to absolutní imbecil, bych ho chtěla vidět na ulici, jak bychom se potkali a on by řekl, ty, bych ho chtěla vidět frajera přiblblýho. Víte, co je strašný? Ty lidi... jo, a víš, co je krásný, Maršíku? Já tady streamuju píčoviny a ty na ty píčoviny čumíš už 3 roky. Už 3 roky na to čumíš. No, to je krásný. No, tak určitě nevohnul, no, ale tak to je jedno. Je s váma taková prča. Takže já nevím ani, kde... Jo, nemám. Louis Vuitton. Kolikátky, heleď? Ani ti nevím. Dčka. Protože on to je 70 obvod. To je 70 obvod. Protože tam máš jako hrudník. To máš obvod, jo? To je podle toho. Nebo máš 90 obvod. Ne, nepotřebujeme tady náchodsko. Nepotřebujeme žádný tady. Na ty kreténi se... Vymrdají odsaď sami, o tom vůbec žádná, jo. Navíc bez nich by to tady nebylo srandovní. Ano, přesně. A Lighthouse, no, teď znova Lucinko máš problém. Víš, Lucinka má problém, běž si stěžovat na TikTok. Běž si stěžovat na TikTok, že jsem se ti tam objevila. Milý Ježíšku, Hrušková se mi zase objevila na mém tady For You page.
Já jsem myslela, že už ta stará ženská umřela. Ona ještě neumřela a zase se mi zjavila. Bylo, je to strašný. Co scháníš? Co scháníš zase, bože? Ona něco schání, já nevím co. Co scháníš? To. Názor na SPD a ANO. Tak ten. On se jmenuje Babiš. Babiš. Já jsem si myslela, že to docela jde. Ne, Babiš velký špatný, protože on normálně obdivuje toho fašistu Zelenskýho. To byste tomu nevěřili. No, obdivuje fašistu Zelenskýho a říká, jak mu fandí a tak. Takže ANO, velký špatný, pro mě opravdu přichází do úvahy už opravdu jenom SPD, nic jiného. Tomio Okamura a celá ta parta. A s důchodem, a ty zase, Dave, ty zase nevíš, co se svým mládím. Dave, ty bys měl teďka ohejbat nějaký mladý holky, rozmnožovat byste se měli, jako třeba tady ta, jak on, Lucinka Holušová. Já doufám, že už jsi rozmnožená za ty 3 roky, co jsme se neviděli. Tak ty už bys měla mít 2 haranty, 2 spratky nějaký, bys měla Lucinko Holušová mít. Ve tvých letech. Už určitě. Byla by si opravdu strašně hodná maminka. Já to by byla maminka, normálně, ty děti by ji milovaly. Tvoje děti tě budou milovat, tak co žádnou jinou mámu nebudou mít. Budou mít mámu jenom tu Lucinku Holušovou. Možná, když se vdáš, tak se budeš třeba jmenovat Lucinka Vondráčková. Nebo nějaká úplně jiná, to je úplně jedno. A proč jako já bych měla chodit na to? Adventure, Peter. Já nepotřebuji ohejbat, George. My už jsme to tady řešili. Já jsem byla ohnutá tolikrát, že to ani nechceš. Jako to nechceš. A Kubo, soudnosti já mám tolik soudnosti, že o tolika soudnosti se vám ani nezdá, Kubo. Opravdu ne. Ano, SPD je jediná rozumná možnost. Potřebujeme, aby Ukrajinci šli do prdele. Tak. Ano, myslím si, že islám je fajn. A nejsem dětinská. Ty seš ale zase, víš co je Lucinko Holušová, víš co je blbý? Ve tvých letech, ani ne 20, není ti ani 20, možná 18, já nevím kolik je, 17, možná 17. A chováš se jako nějaká stará sousedka tamhle z bytovky, která právě jí umřel manžel, a má hovno co na práci, čumí z okna a soudí lidi, protože má úplně hovno co na práci. Lucinko Holušová, běž se nechat oplodnit, a to myslím vážně, protože to je stejně Lucinko Holušová jedinej smysl tvýho života, protože jiný smysl tvýho života žádnej není, nechat se oplodnit a mít aspoň 2, 3, 4 haranty. Lucinko, protože jinak je tvůj život totálně zbytečný, to ti teda můžu garantovat. A furt je lepší být trošku infantilní, než být senilní a debilní, jako seš ty, Lucinko. A navíc věk je jenom číslo, vy se taky chováte jako kreténi. Vy se chováte naopak jako kreténi. Takže asi tak. Ahoj, Kateřino. Lucinka nemá pravdu. Ne, podle sebe soudím ne, nikoho. Naopak, já si o tobě myslím, že jsi kráva, píča a debil. Ještě k tomu, Lucinko Holušová. A myslet si to můžu, to je moje svatý právo. Takže asi tak. Tak a už je v prdeli. Tak. 666,
Už je v prdeli. Ne, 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 lidi se ke mně nechovají tak jako já k ním. Ne, ne, mm-mm. Já sem vždycky přijdu s otevřeným srdcem, Lucinko. Já přicházím s otevřeným srdcem. Kdo sem přišel zleva a začal nadávat? To zbyla ty. Lucinko, to zbyla ty. Ne, já. Uvědom si, co jsi napsala, když jsi sem přišla. Jako první. Uvědom si to. Takže asi tak. Nepotřebuju se nad ničím zamýšlet. Přesně. A Zdeněček říká, a vy tu všichni sledujete. Přesně. Ano, jsou to hroty. Hele, já nevím, já jsem nečetla ani Bibli, ani Korán. Číst to nebudu. Nezajímá mě to. Takže nemůžu soudit, jestli islám je lepší než křesťanství, ale určitě bych neřekla, že islám je horší než křesťanství. Je to prostě víra. A jak já se opovažuju tady Lucince nadávat, protože ona začala nadávat mě. Ona začala nadávat mě. Takže si to uvědomte a tak. Však to nesledujte, Tomáši. Nesleduj to. Nesledujte to. To je moje taková rada do života. Starší osoba vám teďka radí. Nesledujte to. Nesledujte to. Ne adventure. To je právě ten omyl. Na světě je 1,5 miliardy muslimů. 1,5 miliardy muslimů. A proč si myslíš, že islám je smrt pro svět? Není. Není, to ti namluvili. To je všechno lež. Petře, Peťane, listen to me. Honey, darling, šaci line. Mluvíš, do you speak German? Budeš rozumět mi německy, když ti to řeknu německy? Fick dich ins Knie, to za A. A za B, das alles ist nur Lüge. Lüge. Ja, kstati is Rasi. Takže tak. Islám není smrt pro svět. Islám určitě není smrt pro svět. Jestli jste si nevšimli. Dobře, pojďme vést diskuzi. Konečně. Milošku, konečně můžeme vést diskuzi. Tak, jestli jste si nevšimli, tak křesťané přepadli Afriku, odvlekli z Afriky spoustu otroků, z Afriky. Potom vyvraždili křesťané z Evropy. Vyvraždili americké indiány. Ze 100 milionů jich tam zbylo jenom 5. Ano, slyšíte dobře. V Americe zůstalo z původního obyvatelstva ze 100 milionů indiánů 5 milionů. Kdo to udělal? Myslíte, že to byli muslimové? Hele, byli to muslimové, kteří vyvraždili indiány v Americe? Byl to islám, co zavraždil lidi třeba ve Vietnamu? Byli to muslimové, kteří vyvraždili 6 milionů židů za druhý světový války? Byli to arabové a muslimové? Byli, jo. Aha. Aha. Mhm, jo. Takže muslimové vyvraždili v Auschwitzu, v Terezíně, Mauthausenu, Treblince, Bergen-Belsen, Buchenwald a jo, a tak dál. Sachsenhausen. Oni to byli muslimové. No jo. Mhm. Ježišmarja, já jsem na to úplně zapomněla, že vlastně, Milošku, oni to byli všechno muslimové, co vyvraždili ty židy tady. No jo. Vidíte? Mhm. Takže asi tak. Ale byli to křesťani, samozřejmě. Samozřejmě, že to byli křesťani. Kdo pak jiný? Tady bylo jenom křesťanství. Když jsem byl křesťan, tak jako tě zavraždili. Zkus si bej tenkrát, že jsi byl pohán. Ne, to nebyli lidi jako já.
To určitě, Deeprody, díky, jste zajímavá. Já nejsem křesťan, já nejsem nic. Já nejsem pokřtěná, já nejsem nic, já nejsem katolík, nikam nechodím. Ale jsem lesba a od včerejška, ne, vlastně kecám, jsem muslimka. No. Muslimka. A nebyli to prostě lidé. To je jedno, křesťan nebo katolík, to je to stejný. Katolík a křesťan, to je úplně nemlich to stejný, protože křesťan určitě není muslim, že jo? A křesťan není žid, ne? Takže Adélko, nebudeme tady slovíčkařit, jo? No je to to stejný. Křesťan a katolík, to je to stejný. Tak. Tak to asi sotva. Proto vznikl 20. Tak to určitě, ty vole, ten je debilní. Petře, tebe taky už dám do prdele, opravdu jo. Kreténi, všechno. A ona teďka, Lucinka, dělá jakože nic neřekla. Ona nic neřekla, tak nic tak špatného. Ale mně se to, Lucinko, dotklo. Protože to si nenapsala takhle. Byla si pěkně hnusná. No tak já si to najdu. Já jdu a najdu to. Já jsem to četla mnohokrát, ale teďka nevím, kde to je, protože to už je Bůh ví, v který prdeli, že jo? Prostě jsi hnusná. Opravdu jo, Lucinka je hnusná. Já ti to přečtu, kde to je. Káťo, pojď se mnou hledat, kde to je. Kravka jedna. Tady asi už ne, no. Ne, to asi tady není. Já ti to najdu, já nevím, kde jsi se najednou objevila. Přišla jsi zprava, pravděpodobně jsi to smazala teda, radši. Viď? Radši jsi to smazala. Tu svoji támhle zleva zprava. Hnusotu. Opravdu hnusná. A nejenom ty, to ne, že bys byla hnusná, jenom ty. Takže, no ona si to smazala, ty jsi ten komentář smazala, bohužel. Takže, měla ho tam nechat. Já nejsem hnusná, pozor, já jenom reaguju na ty vaše kreté noviny. Takže takhle. Takže já jsem si půjčila tuhletu knihu z knihovny Oči pouště, protože tam jsou, jak se máš modlit, bude teďka Ramadán, co mám dělat, nemám dělat, jak teda ti muslimové a tak, no. A takže. No, Lucinko Holušová, jsi hnusná. To jako, to vůbec jako se o tom nemusíme tady diskutovat. Bavit se o tom nemusíme vůbec. Jsi hnusná, nepříjemná. Jako hodně. Ale víš, co omlouvá tě tvoje mládí a tvoje drzost, protože si myslíš, že seš něco lepšího. Lucinko Holušová, nejseš. Nejseš, Lucinko. Takže. A tak, jak mluvíte a co děláte, je haram už sám o sobě, takže muslimkou těžko budete. Počkej. Já jsem začínající muslimka. Já teprve začínám. Jo, takže tak. Co znamená co? Já nevím, co znamená co. Mluvte celou větou. Proč jsem toxic? Protože mě to baví. Protože to je baví. Ale mě to tady baví. Tak když začínáte, na co si mám dávat pozor zase? Jo, takhle, na haram. Jo. Každý den párek. No.
tak to si běž stěžovat na svou babičku, jednu babičku, druhou babičku, dědečka, druhýho dědečka, určitě ještě žije tvoje prababička, pradědeček, čili ty máš, hele, ty máš hovno, co párek říkat, hele. Ty máš dvě báby, dvě prabáby, dva dědky a dva pradědečky. Čili náš národ každý den živí tvejch 8 příbuzných na důchodu. 8. 8 vás je. Ha? Takže bacha. Ale on je úplnej debil, to taky. Buď toxic, jste toxic všichni. Nejsem učitelka. Lucinka! Lucinka už to nevydržela, viď? Musí to komentovat. No, no, no. Taky Tkáčová je taky muslimka. Tak to jsem ráda. Těší mě, muslimka. Ano, musela jsem si to spočítat. Ne, já jsem mu to chtěla ukázat pořádně, že má dvě babičky, dvě prababičky, dva dědečky a dva pradědečky. Tolikle lidí živí my, tamhle toho jednoho imbecila, příbuznejch. Heleď, když se ti to bude zdát, Lenine, úplně blbý, tak to stlum. Já už jsem tady jednoho taky. Já, že mě baví schazovat sebevědomí. Proč jako? Komu? Jaký sebevědomí? Vždyť jsou to kreténi. Chovat se neuměj. Tak o co jde jako? Ta Lucinka, ta vůbec, to byla kravka. Mm-hmm. Podívejte se. Já, když je někdo na mě slušnej, tak se chovám k němu taky slušně. Aha, tady někdo, Agáta mi říká, že islám nefunguje tak, že jste ze dne na den muslimka. Já nikoho neučím nic. Já nikoho nic neučím. Já tady nikoho nic neučím. Pozor, jako. Nevím, jako. Já myslím, že se rozhodneš být muslimka. Jako třeba svědek je... Hele, tak já budu svědkyně Jehovova, nebo co? Dave, jestli mě baví bejt nezdvořilá, já se bavím 50-50 s váma. Fortnite, cože? Hele, já můžu v Lighthouse si říct, jaký já mám na to názor. Asi na... Jo, jasně, a hlavně, že vy asi nikoho nemáte. Já už nikoho nemám, představ si. Moje maminka umřela, moje babička umřela, moje prababička umřela, můj dědeček umřel. Já jsem tady sama. Představ si to. Já už tady žádný příbuzný nemám. Koho by vy jste jako živili? Já nemám ani maminku, ani babičku, ani tatínka, ani dědečka, ani prababičku, ani praprababičku, ani pradědečka. Já jsem už sama na světě. Já jsem sirotek. Aha. Já jsem sirotek. Takže asi tak. Takže nevím. Nevím. Jo, pohádku, no já mám teď hlas takovej to, trošičku jako já furt kašlu, víš, Vlaďka Holubcová. Vidíte, ta je příjemná, ta je příjemná, Vlaďka je příjemná, ještě mi řekne takový pěkný kompliment, že mám příjemný hlas a hnedka jsem na ní příjemná taky. Jsem na Vlaďku Holubcovou hnusná? Nejsem, protože ona na mě byla taky příjemná, tak já jsem taky příjemná. A tady máme jednoho od jeho vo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 v
Vy si tohle ale děláte sama. Nedělám si to sama. Terko, Terko, nedělám. Ono je to baví. Julien, Julien Bak. A mě to baví taky.
Hele, v podstatě můžu vám říct, mě to je úplně ukradený, jestli jste na mě hnusný nebo ne. Mě to baví. Přece na mě nemůžete být všichni hodný. To by bylo opravdu jako úplně, to by bylo podezřelý. Toto by bylo hodně podezřelý. To by bylo podezřelý. Přesně, Jančo Jandová. No tak nic, přesně. To si taky myslím, že nic. No. Machy se chce zeptat, kdy jsem začala streamovat. Já se to nepamatuju, už je to dávno, asi před 2 nebo 3 lety, já přesně nevím, protože potom já jsem streamovala totiž i na Facebooku, i na YouTube a ještě v roce 2010, já streamuju už od roku 2000 zhruba 10, to jsem ještě bydlela v Německu a tam jsem streamovala na jiných platformách. Nemyslete si, že jako tohle je první platforma, na který streamuju. A proč? Protože mě to baví a protože jsem exhibicionista. Já doufám, že víte, co je to exhibicionista. Co mám za práci? To je jako jedno, ne? Úplně. Ano, jsou tady lidé, kteří vysílají a baví se tam slušně. Terko, to je možný. To je možný. To je možný. Však já jsem taky slušná, když na mě tady Holubcová poslala mi 10 růžiček, já slušně Vladěnce odpovím, slušně jí poděkuju. A jako já jsem slušná, na lidi, kteří jsou ke mně slušní, jsem i já slušná. Terko, tverko. Já tady nejsem od toho, abych si nechala líbit nějaký hnusárny. Já ne. Od toho já tu nejsem. Hele, radikalizace v islámu. Tak, já vám teďka něco řeknu. Takže, poslouchejte. Na Dálném východě je Palestina, Irák, Irán, Sýrie, Afghánistán a tak dál. Přišel tam bílej muž, rozmrdal jim to, rozjebal jim to, rozstřílel jim to, povraždil tam miliony obyvatel. Tomáš, děkuji, nejsem v důchodu. Ne, já právě potřebuju odpovídat na ty komentáře, protože by to žádný potom bizár nebyl, že jo? Já potřebuju trošičku bizáru, Terko. A nepřerušujte mě teď. Tomáš, děkuji, já vám děkuji. A dobrý večer, paní Mono. Tak já nebudu ze dne na den, tak budu za 14 dní. Tak budu za 14 dní muslimka. No, takže Američani a bílí Evropani to rozjebali v Evropě. Teda v Evropě, kecám. Evropa je taky rozjebaná, což to o to. Rozjebali to v Africe. Mně dochází baterie mi dochází. A teďka si představte, ups, tady kde to má. Co dělám za práci, to vám potom třeba někdy příště řeknu, jestli vás to bude zajímat ještě příští týden. A teď tam byl normální islám, normálně. A oni tam přišli, rozbombardovali jim to tam, Irák, Irán, Sýrii, Afganistán, Palestinu, všechno jim tam rozjebali, zničili, povraždili. A tak oni si řekli, že si to nenechají líbit. A třeba například Nelson Mandela, on byl zařazený do seznamu teroristů, byl zařazený Nelson Mandela a teprve v roce 2008 Nelsona Mandelu vyřadili z toho seznamu teroristů a představte si, že už v roce 1993 dostal Nelson Mandela Nobelovu cenu míru.
i když byl na seznamu teroristů a teprve v roce 2008 ho z toho seznamu vyškrtli. Ha, zajímavý, že jo? Budou mít Češi následky, to si píš, že budeme mít následky. No, protože bojoval Nelson Mandela, byl 27 let v kriminále zavřený za to, že bojoval proti apartheidu v Africe. Jenom proto. Macron teď chce, aby Evropa byla bez národů jako USA. Co by byste chtěli? Hele, chtěli byste být jenom Evropan, nebo byste chtěli být pořád Češi, abyste se měli s kým identifikovat, abyste patřili k nějakému národu, jako vaše máma a bába. Co vy na to? Chtěli byste? Jo. Ano, Tadeáši Mečochu, jsem vzdělaná. A víš proč? Protože mě to zajímá. Jo, Mandela. No jo, to je možný. Ano, Mandela je velký hrdina. Oni, já nevím, co tam se všecko dělo, ale je prostě, paní Mono, je to složitý, no. Teď byl zavřenej. To je jedno, jestli byl Mandela takovej nebo makovej, jestli byl křesťan nebo muslim. O tom já nemluvím. Já nemluvím o křesťanství, já mluvím o terorismu. Takže tak. Ano. USA vysadili Talibán ze seznamu teroristů. Nevím. Děkuji, Eliško. Vidíte to? Tady Eliška Grznaříková píše, že mi to moc sluší. A já jí říkám, milá Eliško, děkuji ti moc. Takže ne, já nechci válku. Určitě válku nikdo nechce. Normální lidi, citronku, válku nechtějí. Válku chtějí pouze váleční štváči, kteří na té válce vydělávají. Ano, mám filtr, přesně tak. Multikulturalismus. Heleď, téma je tu terorismus. Mandela, Yasir Arafat. Michal, podle tebe je zajímat se o politiku zbytečné. Ano, Zdeníčko, děkuji, mám pravdu, děkuji moc. Není to zbytečné, je to velice zajímavé, ale samozřejmě, Michale, ve tvém věku, v 16 letech, když si jenom honíš nad nějakýma časopisama ptáka, tak to je zbytečný. Určitě. Možná chodíš hrát fotbal, nebo možná, no, doufám, že máš nějaký baby, že šukáš někde s nějakýma babama, tak samozřejmě, že politika je totálně zbytočná pro těba, Michale. Kolko ti je let? 16, 14 rokov? Tak to sa nedivím, že tě politika nezaujímá. Ale mě politika zaujíma v mojom věku a nechcem zomrieť jako idiot. Totálny idiot. Vieš čo, Míšo? Přesně, to je úplně jedno, kolik ti je. No není, ale právě, že já, když budu v volby, tak asi SPD. Mám 31 rokov, jsem gay, jsem se zamil, ale nikam to nevědlo. Pozri, Míšo, tady nejde o to, že to někam vede. Politika je pořád jedna, to je jako sport. To je jako sport. Ten taky. Jednou vyhraje tamten tým, pak vyhraje tamten tým, pak jsou olympijské hry, pak je zase mistrovství světa v hokeji, ve fotbale. Jo, to taky. Sport taky. Nikam nevede. Ten celý svět, celý život. Míšo, nikam nevede. Nikam. Vůbec nikam to nevede. To máš pravdu. Ale zajímat se o tom, jak ten svět
funguje. To je zajímavý. Aspoň pro mě. Chápeš to? Jsem ráda, že mě máš rád. Zajímej se dál. Máte tam Fica. Buď rád, že máte Fica. Doufám, že teda jsi na Slovensku, Mišo. My jsme lúbili Mišo Dočo, Mišo Dočo Lomanský. Lúbili jsme Mišo Dočo, my jsme hovorili mu Mišo Dočo, víš čo? Korytňačka, Bocian, Vreckouka, Vankuš, Vankuš. No, takže tady nejde o to, že by to mělo něco někam mířit. Ne, ale nesmí člověk zemřít debilní, blbej, bez informací, bez toho, aby věděl, kdo je kdo. Jenom jako se informovat. Míšo, jenom aby se člověk informoval, kdo je kdo. Který tým je hodnej. Je, Dočolamanský byl těž homosexuál. Ty máš básničku, ty máš narozeniny. To ani nevím. Tak to ne, hele, nikdo tady nic nemaže. Politika je důležitá. Politika je důležitá, tady nikdo nic nemaže multikulty. Přesně, proč držíme hubu a mlčíme potichu? Básničku. Tak hele, ona má hvězdička má narozeniny. Koliká ty máš narozeniny? Já si vzpomenu na jednu básničku. Řeknu ti básničku k tvým narozeninám. Chlupatý brambor zakašlal tamto. A já mám naplácat mu břitvou a teď tu stojím jako dřevo, proto končím. Zajdu vlevo. Zde leží básník, jenž miloval svět a pro jeho spravedlnost šel se být. Než mohl srdce k boji vytasit, zemřel mlád, 24 let. I o sociální tématiku, čili o politiku, protože sociální tématika se týká politiky. Jestli mají lidi co jíst, jestli jsou hladoví, jestli mají práci. A jo, takže o tu se zajímal Petr Bezruč a Jiří Volkr. To byli naši dva básníci, kteří se zajímali o tu sociální problematiku. Volkr napsal krásnou básničku U rentgenu, Nenarozené dítě a další a další. No, Volker. Mm-hmm. Seš na Slovensku, tak buď rád. Máš tam Fica, buď rád. Přesně, KM má... Nebojím se, proč bych se já měla bát lidí z Ruska. Já se bojím spíš těch Ukrajinců, proč já bych se měla brát lidi, jako bát lidí z Ruska, mi řekněte. Jeden důvod, řekni mi jeden důvod. Jeden důvod, proč se mám bát Rusáků a ne Ukrajinců. Ukrajinců je tady miliarda víc než Rusů, to za A. A v dnešní době není normálně jít do války, co bude dál potom. Mám nervy. Hele, KM, kdo nemá nervy? Ale nebojte se, nebojte se. Rusko hájí jenom svoje rusky mluvící obyvatelstvo na Ukrajině. Bojuje tam proti fašismu de facto. Ruska se my nemusíme bát. Problém je ten, že koho my bychom se měli bát, to jsou ti váleční štváči. Jako například Joe Biden, německá vláda, francouzská vláda, Boris Johnson a tyhle ty kurvy svině hajzly, protože těm o tu válku jde. Těm jde o to rozpoutat válku proti Rusku, ale Rusko to nedopustí. Rusko, nebojte se, Rusko válku nechce. I naše Černochová, Petr Pavel a všechny tyhle ty zrůdy tam, váleční štváči a zrůdy z naší vlády tam, ti též chtějí válku. Chtěli by, aby naši mladí chlapci rukovali proti Rusku, protože říkají, že na Ukrajině
se bojuje i za nás. Tak hovno. Hovno, hovno, zlatá rybko. Ne. Za naše zájmy se nebojuje vůbec nikde, to vás můžu o tom ujistit. A pak, když se někde bojuje, tak je to jenom za zájmy těch producentů těch zbraní, toho průmyslu, zbrojního průmyslu. Za ty se tam bojuje. Ať je to Palestina, ať ty bomby tam jsou, to není, že by jako někdo, jo, ne, ani na Ukrajině, ani Syrie, Libie, Kongo, nic takového, ne, nevěřte jim, všechno je to jinak. Ano, SPD, píše paní Mona, jediné upozorňuje na ten neskutečný bordel, co je v republice. Já doufám, ale víte, co je paní Mono strašný? Ty lidi to nechtějí slyšet. Ty lidi to nechtějí chápat. Je to hrozný. Je to tragédie. Michale, buď rád, že seš na Slovensku. Bože můj. Buď rád. Ano, po celé Evropské unii se flákají mladí Ukrajinci. Woke je vtipnej. Ano, tady Slavius. Válka na Ukrajině je to jediné, co generuje ekonomiku USA. Ale já vám můžu říct, že ekonomika USA je totálně v prdeli. Lidi tam vyhazují z práce, z bytů, když se vyjádří proti té válce a genocidě proti Palestincům. Teď se tam upálil Aaron Bushnell před izraelskou ambasádou ve Washingtonu, protože nechce se dál podílet na genocidě. Doufám, že to i naše média zveřejnila o tom Aaronovi Bushnellovi a taky řekli, proč to udělal. Protože americký média říkali, že se teprve zjišťuje, proč to udělal. Přitom je video, kde on tam přichází a říká, jmenuji se Aaron Bushnell, jsem členem americké armády, je mi 25 let. A teď tady na protest proti genocidě v Palestině udělám něco a opravdu se podpálil přesně tak, jako náš Jan Palach. Jan Palach zemřel až druhý den, nebo kdy on zemřel asi velice brzo. Aaron Bushnell. Pro mě je to obrovský hrdina, protože upozornil na tyhle ty věci. No. Aha. Ona pořád střídá téma, takže už nevím, o čem mluví. To já za to nemůžu, že to nestiháte. To musíte jako stíhat. Aha, včera byli v Praze 3 Ukrajinci oblečení za nácky z Kanady. To jsem viděl po 11 letech, tady až. A Rus, Slavius píše, Rus je náš bratr a proti bratru zbraň nepozvednu. Paní Mona píše, Ukrajinci parazitují na našem sociálním systému, na našem zdravotnictví, na našem všem. Paní Mono, ale víte, co je zajímavé? Ty mladí to nezajímá. Těm mladým to nedochází, do jakého průseru se dostávají. Já vám jenom můžu říct, mladí, poslouchejte mě. Dobře už bylo. Dobře už bylo. Banderovci, no. Dá, banderovci. Jo, Kosta píše, ať táhnou bojovat, přesně. Hele, já jsem tady doma, Johanko. Johanko, já jsem tady doma.
Já jsem, listen to me, Johanko, já jsem tady doma. Hlavně no stress. Hele, já doufám, Michael, já doufám pro vás, že žádná válka nebude taková, abyste do ní vy museli jít. Prej Itálie posílá vojáky na Ukrajinu. A Johanko, hele, takhle, já bych tam ráda jela do toho Ruska. Ale schází mi asi teďka 60 až 80 tisíc na lístek. Johanko, uspořádej pro mě sbírku, jo? A já ti slibuju, až budu mít 80 táců na účtě Fiobanka 26021875292-2010, tak poletím do toho Ruska. Co ty na to, Johanko? Plácnem si. Tak asi tak. Ano, v Evropské unii je cenzura. No. V USA, přesně, Slavius, v USA je 70 milionů lidí na potravinových lístkách, náš vzor. A Slavius, hele, Amerika má asi 300 milionů obyvatel, takže skoro dá se říct, jo, skoro 1/3, a to přeháním, jo, je prostě na tom velice špatně. Česká ekonomika je taky v prdeli, ale to se všecko dozvíte. Ne, to nemusíte vědět ode mě. Vám to řeknou jiný chytrý lidi. Já nejsem tady jediná, kdo je chytrej. A na lyžích názor na bombardování Rafa. To je to bombardování Rafa, je válečný zločin. Válečný zločin. Izrael páchá válečný zločin na Palestincích. Izraelci. Ty v podstatě existence toho státu je založená na vraždách, na válečných zločinech a tak dál, a tak dál. Přesně tak. Jo, ale to je stejný, jako to bylo s Indiánama v Americe, Aboriginy v Austrálii, Nový Zéland, Afrika. To je to stejný. Všechno je to stejný. No, kašiel, ano, ale ještě to bude. Agáto, prosím tě, si updateuj ten svůj slow. Máš nějaký slow ten program. Slow program. Ještě budou vzpomínat na to, co říkám. Ano, říká tady KM, protože to bude, když to bude takhle pokračovat dál. Heleď, ono to tak bude, protože ono to tak pokračovat bude. Jo? Ale já doufám, že nebude válka. Bude to velký špatný. To jako jo. Ale doufám, že nebudete muset vy jít bojovat. Ale vaše vláda, ten Řehka, myslím, že se jmenuje, ten generál nějaký, tak říkal, že budou chtít obnovit povinnou vojenskou službu. Co vy na to? Ať zvedne ruku, kdo je za povinnou tu vojenskou službu. Kdo? Ale vždyť to i Češi. Aha. Jo. Alexej, já bych s tobou chtěla vysílat, Alexeji. Ano, máš to mega slow. No tak,
Já za A, Johan, Vojtěch, děkuji, Vojtěšku. Johanko, já tam přece nebudu bydlet v nějaký zemljance. Já tam budu bydlet v nějakým pěkným hotelu na Červeném náměstí. Asi ne, Johanko. Já pojedu do Moskvy, já nepojedu někam tamhle do Prdelákovic. Na Volze. Alexej, já bych chtěla s tobou. Ano, ano, tam zlikvidovali střední třídu a u nás by to chtěli praktikovat taky. Ano, ano, přesně tak. Jo, Vogue, to je zajímavý. USA je jeden z nejvíce negramotných národů na světě. Sofinko, kdybych tam chtěla jet, já na to nemám penízky. Já na to nemám penízky, Sofinko. Musíš přispět. Jestli to všichni přejete, tak... Ukrajinky nakupují u nás zlato, dělají si plastické operace a jezdí na výlety do Dubaje, no přesně. Sláva České republice. Hele, Tadeáši, ona v podstatě válka... Třetí už je, Tadeáši, jo? Je to docela průšvih. Protože oni o tom mluví, naše vláda o tom mluví. To nejenom já, že o tom mluvíme, si tady povídáme tady spolu. Naše vláda o tom mluví, jako furt. Já jsem pořád spokojená ve svém zaměstnání Vogue. Já zpívám a hraju divadlo. Já prodávat barák, proč bych měla prodávat barák? Jako řekni mi jeden důvod, Agátko. A najednou ti to myslí rychle, jo, nebo co? Hele, Moskva je prý nádherné město. Petěrburg taky. A Volgograd. Ach jo. Přesně, Slavius to říká krásně, to ti musím tady, ano. Poslouchejte, kdyby na Ukrajině byla opravdová skutečná válka, tak je do rána z Ukrajiny oraniště a druhý den tu máme Rusy. Přesně tak, ne, vůbec Rusů se nebojte, nebojte se, nebojte. Macron taky chce poslat Rusy na Ukrajinu, no. Heleď, ty, Alexej, a já přece nepojedu do Leningrad, určitě. Leningrad je fantastický. Já si taky myslím. Já bych ale, víte, kam bych se chtěla podívat opravdu do toho Stalingradu, kde byla ta velká bitva, kde zemřelo asi milion vojáků na jednom místě. Je tam Mamájevová mohyla. Čau. No tak ne každému se musí Moskva líbit. No. Čili já bych se chtěla podívat každopádně do Stalingradu. Blokáda Stalingradu. Ne, to byl blokáda Stalingradu a ještě byl blokáda Leningradu. Tam byla... To byl prostě ta... Tam se zlomila... Ta druhá světová válka a od té doby začali i Američani podporovat Rusy, když zjistili, že Rusové na to mají, protože do té doby podporovali Hitlera, že jo? Co si budem, Američani a Anglosasové, všechno to podporovalo Hitlera, to je v prdeli, hele. Děti, přečtěte si historie, jo? Metro. A Národní divadlo. No vidíte to. Ano, v Leningradě umírali lidé hladem, protože tam udělali nacisti blokádu. Čili uzavřeli všechny příchody, které mohly dovést nějaké potraviny nebo uhlí do Leningradu. Čili tam byla zima a hlad v Leningradě. Obléhání Leningradu trvalo asi skoro 900 dnů, nebo nějak prostě strašně dlouho, 3 roky.
To nebyla sranda. A jo, samé hroty, ale díky komu máme v Praze metro, přesně tak. Teď by to nevykopali, hele, Toníčku, vůbec by to nevykopali ani hovno, nic, vůbec nic. A hlavně, poslouchejte, kdy by nebylo Rusa, tak tedy nemáme ani ty naše atomové elektrárny. Jo, Rudolf Hess chtěl pakt s Anglií a málem mu to klaplo, no. Přesně tady až, Mečoch, to máš pravdu. Tady máme jednoho peacemakera. Svět je tak krásné místo a my si ho děláme horším. Víte, co si často tak zamýšlím, Tadeáši? Přesně. Víte, nad čím se zamýšlím? Jak je ten svět strašně zajímavý? Jak tady mohl vzniknout život? Jak jsme každý jiný? Někdo je debil. Někdo je chytrej, někdo má talent, někdo žádnej talent nemá. Lítáme do vesmíru, na měsíci jsme nebyli, to jako tam Američani nebyli, tomu nevěřte, jo? Ale nebo ty zbraně, ty atomové bomby a dynamit a tohle to všechno. A teď ty zvířata, co jsme všechno povraždili my lidi, co prostě vlastně jezdí do Afriky bílí muži vraždit třeba lvy, ty žirafy, oni to tam jezdí vraždit, chápete to? Slony, jezdí tam na safari, chápete to? Já to nechápu, to je strašně brutální. No zvířata musí být strašně nasraný. Já být zvíře, tak jsem nasraná totálně, proto se tady ke všem těm svým zvířatům snažím chovat slušně, jo? Aby mě potom někde tam potom, rozumíš, nevyhrabali potom někde. Jo, Drábová plive jedovatou slinu na Rusko a druhý den přebírá uranový tyče od Putina, to je kravka. No, zabíjejí i slony za 100 000 dolarů, přesně. Atomové bomby, přesně. Viď, Paulo, atomovej hřib, to je taková nádhera. Paulo, pamatuješ, jak jsme spolu čučeli na tu Hirošimu? To byla nádhera, krása. A hned v zápětí Nagasaki řekli, hele, einmal ist keinmal, uděláme to ještě jednou. Ano, bílí muži jezdí vraždit. Bílí muži. Já jsem tam neviděla vraždit Vietnamce. Ne. Nebo Kubánce. Ne, tak to jako ne. Ty jo, Agátko, ty jsi tam viděla třeba, já nevím, nějakého Ind, že by tam z Indie jezdil nějaký imbecil. Ne, tam jezdí jenom z Ameriky, z Anglie, nějaký miliardáři kreténi, svině zasraný. Ne, dělají to jenom bílí muži, no, dělají to jenom bílí muži, představ si to, no. Agáto. No, heleď, Tadeáši, je to strašný smutek, co lidi dělají. A to dělají jenom na pobavení bílého člověka. Jenom na pobavení bílého člověka. Protože ten jim za to zaplatí, oni ty peníze potřebujou. Angel, ahoj Angel. Ideál, nikdo sem nepůjde furt. Co se furt bojíte, já nevím, vy máte nějakou tu fobii. Maminko, mamko, ano, lidská rasa je zlo planety, ale jako totálně, ale nejenom lidská rasa, pozor, ne černoušci, ne indiáni, ne původní obyvatelstva těch kontinentů, ne, bílá rasa, my bílí lidi jsme zlo planety. Protože všechny ti původní obyvatelé Afriky žijou skromně. Nemají každý 7 aut, 4 baráky a nejsou rozežraný, aby měli každý den 16 řízků. Ne, tam se žije skromně.
Přesně tak, jako žili Indiáni s přírodou skromně. Nebo Aztékové v Jižní Americe. Aborigines, prostě původní obyvatelstvo těch států nebo dokonce kontinentů žijou velice skromně, velice, by se dalo říct, green dealově. To jenom my jsme nenažraný, my chceme ty války, bílej člověk, bílej. A ketamin, hleď, kde si myslíš, že se ti černoušci v Americe v těch getech vzali? To není původní obyvatelstvo. Černoušci nejsou původní obyvatelstvo Ameriky. Původní obyvatelé Ameriky jsou Indiáni, kteří byli vybiti Evropany. Když tam 1492 je tam objevil Ameriku Krištof Kolumbus a Ameriko Vespucci, nebo tyhle ty. A potom bílej člověk odtáhl černé otroky do Ameriky. Byla tam segregace a otroctví a oni tam potom zůstali v té Americe. Jo, ano, podporuju černochy. Já nejsem rasista a vím o historii tolik, že vím, že za to nemůžou černoši, za to, že jsou v Americe. Za to oni nemůžou. Oni je tam dovlekli po milionech. Si Američani z Afriky dovlekli do Ameriky miliony černých slavů. Čau, ahoj, děkuju moc. Černých otroků. Neserte se do černochů. Víte hovno, co to je bejt černej. Víte hovno, co to je bejt slave, co to je bejt otrok. Narodit se v otroctví, zemřít v otroctví, víte o tom hovno. Tak o tom vůbec nediskutujte. Se mnou určitě ne. Přesně. Na Slovensku mají přemnožené medvědy, tak ať taky někoho pozvou. Ať pozvou nějakého Američana. Ať to tam trošičku vyřešej. Přesně. To Ondo říká, nikdo jiný než člověk, bílej, a zase musíme říct, bílej člověk, výhradně bílej člověk. Tady tuhle planetu neničí. To nejsou Indiáni, to nejsou černoši, to nejsou aborigines, to nejsou Aztékové. Ti žili v souladu s přírodou, uvědomujete si to, uvědomte si to všichni, ale vám něco vysvětlovat je. Ano, Indiány i bizony chtěli vyhladit, jelikož to bylo Indiánu obživa. Správně, maminko. A představte si to. Zbylo jenom 5 milionů. 5 milionů Indiánů ze 100 milionů. Umíte si to představit, že když přišel bílej člověk do Ameriky, bylo v Americe, listen to me, honey, bylo v Americe 100 milionů původního obyvatelstva. A oni to zredukovali na 5 milionů. Nepředstavitelné množství lidí zavraždili. Bílí lidi. A tady někdo píše, že ne všichni černí jsou dobrý a ne všichni bílí jsou takový. Norsky se tomu řekne ike ale. Ike ale. Ne všichni
Ike je ne, norsky, Ike je ne, ale jsou všichni. All. Not everybody is stupid and bad, but procenta mluví za sebe. Ha? Jo, třetí světová už začala. Západ to začíná chápat, říká analytik Fjodorov. Já se nerozčiluju, já to tady jenom vysvětluju. Ano, to jsou fakta, zlato, přesně tak. Děkuji, hvězdičky. Tak, Indiáni také umírali na evropské infekce, přesně, ano, ano. Jo, bohužel, čokoládo, to víš, Češi, co s tím, co s Čechama, co s nima. Ano, přesně, však se koukneme na Angeliku, Markýzu Andělů, obchodník s otroky je tam taky. A já jsem viděla zajímavý film 12 Years Slave, 12 let otrokem, je to krutý. Jo, falešná historie židozednářů, no. Aryan Spirit, já namluvím o kriminálních činech černochů. Já jenom říkám, jak se ti černoši dostali odtamtud tam. Nebo proč utíkají Syřani, Afgánci, Iráčani a já nevím co. Proč oni utíkají do Evropy? Protože my jsme jim to tam zničili. Nejdřív se koukněte, proč to je, a pak si stěžujte. Jo, Slavius píše, je tomu tak, že Rus války nezačíná, Rus války ukončuje. Doufám, že tomu tak bude taky. Ano, je to krásný film, ale smutný. Umíte si to představit? Neumíte. Neumíte. Čokoláda je ze Srbska, tam to taky nebylo určitě jednoduchý. Která 500 let zpět zelená. Co? Vůbec nevím, o čem mluvíš, o Africe. Illuminati Jacob, najednou se začalo zase válčit. Nevím. Teďka prchají do Francie a Německa. Ano, tak kvůli bývalým koloniím teďka, podívejte se, Kongo, Afričani tam mají svoje kolonie, to jsou strašný svině, strašný kurvy, odvlekli jim jejich africký bohatství a umělecký předměty a Afričani se můžou na to jezdit dívat do francouzských muzeí. Oni jim to ukradli z Afriky, Francouzi, dali si to do svých muzeí a teď se na to můžou Afričani dívat ve francouzských muzeích. Oni jim to tam nakradli, hele, nakradli. Takže tak. Chaloupka strýčka Toma. Takže jo. Je Ken a Barbie, díky. Co mám dělat? Nic nedělej. Oni tě začnou, Jirko, lidi tě budou mít rádi za chvilku. Američani totální hajzli odvážet černochy jako nižší třídu, protože chtěli žádná práva. Přesně. Takže jo, já se budu loučit, protože už jsem tady jako docela dlouho. Já doufám, že jsem tady řekla svůj názor dostatečně jasně. A že se zase tady třeba nic. And nothing else matters. Švédsko nakradlo v celé Evropě za 30-leté válku zlatý obrozy, no přesně. Ne, já jsem tady, Johanko, strašně dlouho už, víš. Takže... Ahoj, Vouk, díky. A ještě tady, počkej, co jsem to tady viděla.
argumenty budeme mít tady zase, Johanko, zítra, přijď se podívat zítra, bude můžeš tady argumentovat. Můžeme si povídat třeba o kolonizaci Konga. Třeba. No děkuju, hele, už se mě to drží 3 neděle. Mějte se krásně, ahojky, čau.